Žaneta. Vánoce jsou tady. Ej, borci z Dares, nějakou chvíli jsme se neviděli, ale máme tady Vánoce. Za mnou vidíte vánoční světýlka, jsou tam vidět, jo. A nejlepší je, že ty vánoční světýlka nesvítějí na měnic auta a dokonce ani na elektrocentrálu, ale vole, normálně na elektriku, kterou mám zapojenou na normálních hodinách, normálním legálním způsobem. Všechno se zařídil. Takže si, jo, a mám hotový rozvody elektrický v baráku, no, hotový, no. Prostě si to tady nějak ukážem. Hnedka za začátku chci vám všem popřát pěkný Vánoce, šťastný nový rok a takové věci. Nevím, kdy tohle to video vyjde, ale prostě znáte to, teďka je takový to vánoční období, vánoční intro a prostě všechno je vánoční, slevy, dokonce i po dvou měsících skončil už ten Black Friday a prostě všechno už je teďka takový vánoční. Já vánoční světýlka mám docela rád, takže jsem si jich tady pár připravil, celkem teda tři. U nás moc vánočních světýlek nikdo nemá, co jsem koukal, akorát jiní lidi tady mají obalený stromeček a my jako obec máme stromeček, že jo, a tak. Ale jinak nic moc, takže to tady svítí docela hodně teda a hlavně je to u hlavní cesty, takže je to hodně vidět. Takže to je takový pěkný. Zároveň to je asi docela zajímavý, protože tady v tom baráku si myslím, že nikdo nikdy žádný světýlka nedával a celkově se tady každý snažil zabarikádovat a v oknech polystyren a tak dále. A mně se vybila baterka, což nevadí. Pačích tady mám několik. Za chvilku se mě vybije i kamera, takže to pak taky musím rád nabít, jenže jelikož už mám zásuvku, kde si můžu nabíjet beztrestně, tak to vůbec není žádný problém. Mikro USB nabíječku přepojíme do této baterie. Tak už by se to mělo nabíjet, ano, správně. A tahle by měla být nabitá. A ta funguje nějak pofidérně. Takže borci, uplynula zase nějaká doba od té doby, co jsem natáčel minulý video. No, tahle baterka to asi nedá. Asi si vezmu druhý telefon. Jo, to vypadá docela dobře, a navíc je to takový přirozený světlo, ne úplně bílý. Sice mě to svítí do ksichtu a já vůbec nic neuvidím, ale vy uvidíte a to je důležitý. Tak, tady se budu schovat. Přemýšlím, čím začnem. Možná by bylo dobrý začít tím, kde jsme minule skončili, jenže já už si to nepamatuju, kde jsme skončili, protože už to je nějaký pátek. Mám červený nos, skoro jak kdyby tady byla zima, co? Není tady úplně teplo, ale jako na to, že venku už asi druhý týden mrzne, tak jsem to tady čekal horší. Udělal jsem nějaký bezpečnostní opatření, ještě větší jako proti zimě, to, že třeba jsem zalepil okna, nevím, jestli jsem vám ukazoval, asi možná jo, nebude pára od pusy. Na to, že jako celou dobu mrzne, tak v baráku se udržuje teplota nějakých od 4 asi do 7 stupňů, ve sklepě je snad 5, takže voda by snad zamrznout nemusela. Já jsem právě zvažoval, jestli ji přes zimu nechám odpojit a ještě tady jakoby bydlet nebudem, ale my se máme stěhovat z té ubytovny, kde jsme teďka smátí a prostě si myslím, že už by stejně bylo dobrý jakoby opravdu se přestěhovat do svého, i když třeba nějaký polní podmínky, protože prostě platit někomu nájem, to je takový, to ty peníze v úzovkách házíte z okna, i když je to hodně bezstarostný, jo, přijdete, máte teplo, nemusíte se starat o vyúčtování všeho a tak dále prostě, ale nevím, no, je to takový, no prostě to je takový, prostě to není úplně můj styl, takže asi tak. Ukážem si teda zapojení elektriky a to je vlastně asi všechno, což dnešní video možná nebude tak obsáhlý jako předchozí videa, nebudu tady ani nic moc extra makat, ale myslím si, že tohle je takový velký jako milník na tomhle baráku, asi jako zapojení vody, prostě zapojení vody, zapojení elektriky, to si myslím, že je jako pro barák hodně důležitý. Pak třeba taky topení a taky teplá voda, pak už tam můžete normálně žít. Mě tady teda chybí ještě teplá voda, nicméně mám pár věcí, který vám potřebuji jako sdělit a se kterýma se zase potřebuji poradit, protože píše mi hodně lidí, který třeba už barák mají a nebo třeba ho plánují koupit, nebo třeba mají vystudovanou nějakou školu a prostě rozumějí tomu víc než já, což je úplně paráda. Takže borci, tohleto jsou moje rozvody elektřiny. Čumte na to. Tady je přívodní kabel. 100% legit udělaný, legální. Tady se to takhle bouralo, akorát tady jak jsou futra jakoby dřevěný, tak prostě tady je díra ven, takže jsem tam dal hadr, ať sem netáhne a nelozej sem krysy, čupky. A tady je takhle kabel a tohle to je nějaký to uzemnění, ne? Tohle uzemnění, tohle je kabel a tohle to je nějaká trojlinka, vole, tak to nevím, co je vůbec. Pochytaný to je takhle hřebíčkama, ale jelikož
tady je jako takovejhle sloup, tady jsou dveře a z druhé strany, když se podíváme, tak tady je výloha, tak my jsme tu skříň, tu, kterou jsem tady minule natáčel na zemi, tak jsme ji dali do tohohle sloupu. Jenže bohužel tenhle sloup, de facto, když tady je díra a tam je taky díra, tak tenhle sloup je jakoby jedinej nosnej. No a my jak jsme to trošku jako tam vybourali a byla to docela hluboká díra, i když ta zeď je teda dost široká, tak se nám tady takhle udělala takováhle prasklinka. No, nevím, jestli to bude mít na něco vliv, bude se to muset zaházet a zazdít, ale já si nejsem jistý, jestli to mám zaházet a zazdívat, když příští rok se ta elektrika bude dávat do země, takže já mám teďka přípojku normálně vrchem, čest žádnou novou přípojku nedělal, úplně na to píchali prostě, takže se to dalo do tý starý a tenhle kabel tady asi zůstane už, ale ten přívodní kabel, který je teďka tažený v té trubce a stálo mě to asi 1800 korun, tak je tam úplně k ničemu, vlastně no k ničemu, teďka tam je na rok a příští rok se to bude zase předělávat. No tady je prasklinka taky. Já teda si nejsem úplně jistý, jestli tady ta prasklina nebyla, ale přijde mi to takový logický, že když jsme tady začali sekat a bourat, takže tady jakoby ta prasklina se udělala, to si myslím, že je jako tak. Elektrikáři mě tady ještě nechali trošku toho, trošku cihliček a je tady zase navozený nějaký bordel, ale snažil jsem se taky něco vytřídit a poklidit a to si taky ukážem. Bohužel k mý smůle, nebo jak to říct, tak pan elektrikář mě řekl, no víte, nám se to tady všechno nelíbí, celý ty rozvody jsou takový nějaký pochybný a pofidérní a já bych to radši odpojil, aby vám to tady prostě někde neschořelo, jakože jo. No říkám, on tak, jestli to je nutný, jako no, nám se to nelíbí, my to radši odpojíme, říkám, tak děkuju moc teda. Takže tohle to, co tady bylo, tak je vyhozený, tohle to všechno, co tady je, tak nefunguje. Prostě tady si můžete cvakat, co chcete, to je jedno, prostě nemá to vliv na nic. A funguje jenom tohleto, tato jedna poslední pojistka a to z toho důvodu, že na tu je napojená tato zásuvka. A tohleto jsou moje celý rozvody v celém baráku. Takže se na to půjdeme podívat, jak já mám udělaný rozvody v baráku, protože já jedu na tuhletu jednu zásuvku. Nicméně, jelikož jsem s tím tak napůl počítal, když jsem ten barák jako už měl zaplacenou zálohu a tak dále, tak když třeba byla veselé prodlužka, tak jsem ji koupil. Takže jsem si koupil asi tak, nebo sehnal jsem si asi tak 120 metrů prodlužek, protože mě bylo jasný, že takhle nějak, jako je reálná šance, že takhle nějak to dopadne, že prostě racing nějaký. Jo. Že je nějaká reálná šance, že prostě budu ten barák nějak takhle provozovat, třeba i když chvíli, ale budu. Takže mám jednu zásuvku. Zásuvka má nejvyšší výkon kolik? 3600 W myslím, nebo kolik? To je nějaký usmaženo, doufám, že to není ode mě, snad ne. 3600 W myslím, takže nemůžu současně třeba prát a u toho pustit myčku, kterou už mám zapojenou, jak jsem vám ukazoval v minulém videu. Takže s tím musíme zacházet nějak rozumně, ale prostě ta elektrika tady je, což je úplně super. Takže, rozdvojka, to je jasný, že jo, jedna vede do bytu a druhá vede do zbytku baráku. Druhá zdířka, tady je ještě jedna, tady si můžete třeba nabít telefon. Takže, prodlužka, takhle vede, jelikož měla takový neforemný tvar, tak jsem ji namotal na disk z Felicie, myslím si, že to je docela dobrý. Tady jsem si dal prknu, abych náhodou nešlapal přímo po tom kabelu, myslím si, že to je lepší. Takhle, a nějaký dřevo. A tady jsme si udělali takový slušný bejvák, jak svině. A teďka si ho odprezentujeme a ukážem. Normálně si tam můžete svítit všechno, dokonce jsem tady opravil dveře takhle profesionálně po stylu tvrdej Bob, zdravím Boba. I když je pravda, že Vemach by to udělal asi taky podobně, takže zdravím je Vemacha. A myslím si, že se teďka můžeme podívat dovnitř a prostě si to tam trošku odprezentovat. Ono totiž tady byl problém, že tahle vložka nepasuje nějak do těch dveří a za ten spodek nebyla vůbec chycená, takže já jsem tam dal takhle šroubek, který se jako o to opírá a tím pádem to drží, protože ty dveře nešly zavírat. Vždycky když prostě, ono se to stejně hejbe asi, no nehejbe, dobrý. Vždycky, když jste je zavřeli, tak oni jako zase vyskočili a nebo stačilo do nich jenom drknout a oni se otevřeli. Ty jazyček jsem prostě nezaskakoval. Takže jsem udělal dvě opatření. Jedno opatření bylo to, že jsem tady, jak vidíte, jak je odštíplá barva, tak jsem kleštěma to trošku jakoby posunul takhle víc směrem do toho bytu. A druhé opatření teda bylo, že jsem tady vyměnil šroubek za silnější, protože tady vlivem toho, že to dole nebylo chycený, tak tady jsem dal novej, tak tady byl jakoby vyrvaný závit, nebo jak to říct. No a tady jsem to teda takhle prošrouboval profesionálně a jako drží to, jo, hlavně dveře jdou zavírat. Dobrý, pak se sem můžou dát dveře jakýkoliv, ale prostě teďka momentálně to funguje. Takže úplně fakt super. Mám radost třeba ze dveří. Potom, tady nahoře se to dřelo o futra.
Takže já jsem to tady se snažil přibrousit, pak mě teda osvítil Duch Svatý a napadlo mě, že možná by stačilo hejbnout s pantama, takže jsem s nima hejbnul, tady to jsem vyšrouboval, nebo zašrouboval o jednu otáčku, tady to jsem vyšrouboval o jednu a dole jsem to vyšrouboval o dvě, aby to zase tady jakoby ladilo a tím pádem jsem ten jazyček taky blíž přiblížil k těm futrům a jako je větší šance, že to tam bude zaskakovat. A moje teorie se potvrdila, takže opravdu super. Tak, tady se takhle topí. Ty nádoby si moc nemusíte všímat, to já jenom zkouším takový experiment, za jak dlouho se ohřeje voda. Hele, ono už bublá, no, možná se ohřejvá, tak je tam 20 minut a ohřejvá se ta voda, to je dobrý. Dost povídání tady k tomu, ještě než se nám teda vyběje kamera, tak jsme si to tady zařídili takhle, je tady teďka jako bordel de facto, jo, asi jako v celém zbytku baráku, nicméně, jo, asi tady půjde nějak přežít. Takže, nějaký lampy, žrádlo, toho si moc nemusíte všímat. Tady takhle svítíme ledkovou žárovkou o výkonu 9 W, svítí to jak kráva, hoši. Tak, pojeli jsme to takovým stylem ukrajinská ubytovna, bych to tak asi nazval, takže tady třeba suprová deka, trošku má díry, propálený, ale jinak je dobrá, takže jako závěs suprový. Stejně to tady na to padá vomítka a všechno možný, takže si myslím, že to není potřeba nějak extra hrotit. Lampy. Chtěl jsem si na sebe svítit touhle lampou, ale ta svítí taky jak kráva, takže byste neviděli vůbec nic. Jo, přesně tak. Takže to ne. Tady teda pokračuje jako rozvod té elektriky. Tady je jedna prodlužka, která je zbytečně dlouhá. Tady je jedna rozvojka, druhá rozvojka. Tady se svítí, počkej, kam tohle vede, jo, to je světlo, tady tohle to světlo, tohle svícínek, který takhle můžete zhasnout a rozsvítit. No a tady je časovač na vánoční světýlka, v který mám teďka teda telefon, který by se měl nabíjet, ano, správně, nabíjí se. A to je asi vlastně všechno, takže tady toho jako není nějak extra napojenýho. Jinak tady je rádio, který není zapojený a tady je druhý rádio. Můžeme se podívat schválně, kolik tady je teďka momentálně stupňů. Je tady úžasných, kolik to je, 20, takže 14 stupňů, jo, 14 asi. No, není to nic extra, hlavně ono, ten teploměr, já jsem ho původně měl tamhle na tom věšáčku, jenže samozřejmě tam ukazoval hnedka jako 25, ale pocitově tady takový teplo není, protože ta místnost je prostě, i když je malá, tak je relativně velká, ty krbovky jsou v rohu, kdyby byly veprostřed, tak to taky udělá něco jiného. Hodně lidí mě tam posílalo odkazy na nějaký ty větráčky, dokonce jeden fanoušek mě tam poslal větráček, který není ničím poháněný, on je poháněný jakoby tím teplem. Jestli znáte tuhletu vánoční věc, tak když tady dáte svíčky, tak ono se to samo takhle točí a dokonce to i funguje, to vám můžu odprezentovat, pokud se mě to podaří zvednout. To tady maminka naaranžovala, tak já když to vezmu, dívejte na to, ono se to teda, nebo já to zastavím a ono se to žene jako jenom tím teplem, já nevím, asi to všichni znají, ale kdyby náhodou to někdo neznal, tak dívejte na to, teďka prostě to pochytává to teplo a začíná se to točit a už se to točí a už se to točí rychlejc a za chvilku to začne cinkat do těch zvonečků a je to poháněný právě jenom tím teplem a už to cinká, slyšíte to? Vlivem toho, že teplej vzduch stoupá nahoru, tak je roztáčená tato vrtulka a ta vrtulka bouchá těma řetízkama tady do toho a takhle to cinká. Vánoční věc. Když tam dáte svíčky, funguje to stejně, když tam dáte nadkrbovky, funguje to taky. Tak. A na tomhle principu právě byl jeden z těch větráčků, co jste mě posílali, on teda za něj týpek, on to nějak vyráběl, chtěl za to asi 15 stovek, ale je to poháněný právě tím teplem a tím to jako točí a to teplo to jako pohání někam dál, že jo. A zvyšuje to právě účinnost jako krbovek, nebo kotlů, nebo čehokoliv teplýho. Já jsem si říkal, že to je docela zajímavá věc. No a nebo prostě na to dám nějaký ventilátor, ale chtělo by to, aby byl kovový, protože plastový třeba ventilátor z počítače, kdybych jako přidělal tady, tak to asi moc, moc dlouho nevydrží. Tak, co se týče tady ty linky, která tady byla, tak jsme stloukli tuhle tu skříň dokupy, takže tam stačí dát už akorát nějaký poličky. Jsme to vytírali, ale chce to vzít nějakým fakt asi jarem a teplou vodou, protože zatím takový polní podmínky, ale jako není to zaprášený úplně bordel a tak dále. Tady je to jedno okno. Jedno okno jsem našel, nepasuje tam bohužel, že to mě tak jako zamrzelo. Mikrovlnka, nějaký žrádlo. Tady budu mít postel já takhle. Opět na těch paletách. Nějaký nádobí.
skřínky. Jsem koupil velice levně a výhodně ve výprodeji náhradních dílů, protože usoudili, že na starý auto už nikdo díly kupovat nebude, tak já jsem si je za 400 koupil. Dobrý kšeft, konvice a tak dále. To je jedno. Každopádně, jako potřebujeme tady přežít nějaký období, je to jedna místnost, není tady záchod a tak dále, to je na druhé straně baráku. Každopádně tady se to dá krásně vytopit, je tady teplo. Nějaký fanoušek mi tam taky psal, že nepoužíváme tohleto a to používat máme, protože to je právě k tomu splinování, což jsem třeba nevěděl. Takže teďka to mám ten spodek úplně zavřený a tady to mám lehce povodevřený a krásně to tam jako plápolá, takže to je dobrý. Prej toho potom protopím o hodně míň. Co se týče topení, topím tady už několikátej den. Topím tady už několikátej den a zatím jsem tam nedal ani jako 5 korunu ze svýho. Respektive zatím topím jenom za naftu, protože jsme byli u babičky vyklízet tu chatu a všechny takovýhle malý kousky dřeva, co tam byly, tak jsme odvezli, pač ona jí prodávala. A já tady s tím teďka topím. Strejda, dobrý dobrodruh, když se na to podíváte, tak on to všechno řezal ručně, jo. Každej ten jeden kus řezal ručně, až to zaostří kamera, jestli zaostří. No, tak to na tom vidíte, jak tam jsou ty tahy, že to prostě není odpily, tohle to prostě on řezal normálně ručně. Tady to je třeba dobře vidět a tady třeba taky, jo. Vidíte tam na tom ty tahy. No, takže jako, já to tady teďka výsostně pálím, takže děkuji Strejdo moc za tento honosný dar ve formě tepla. Jinak tuhle tu nádobu tu jsem našel, tyjo, začíná to být teplý. To jsem našel v práci, vyhazovala se jako do železa. No a říkal jsem si, že na nějaké moje pokusy s krbovkama, pohřátí vody a tak dále, úplně ideální, je to nějaký sovětský ještě. A je to pozinkovaný plech a není to prohnilý, takže vůbec nechápu, jak takovouhle věc může někdo vyhodit. To i do toho si můžete nalít prostě cokoliv. Super věc. Tak, kabely tady nechám tak, jak jsou. Bohužel nepřidělám si zásuvky, třeba kdybych tady chtěl další zásuvku, nebo tady taky nepřidělám, protože ty kabely už jsou natahaný a musel bych to znova trhat, což se mě fakt jako nechce. A myslím si, že tady je tolik práce, že zbytečně bych si přidělal práci, takže ty kabely, jak mě tam správně fanoušci psali, tak se propípají a zkusí se který, natahají se světla toto a čus. Tady asi elektrika totiž teda nebyla, nebo oni tady chtěli jakoby přidělat další a v tom druhém pokoji tam to ani, asi nikdo předělávat ani nechtěl, takže tam se když tak natáhne nějaký nový kabel ke světlu a něco takového, ale nějak extra bych to nehrotil. Tohle bude být zatím taková jako nouzovka, nevím, jestli tady budu žít do budoucna nebo nebudu. Jestli si udělám ten byt nahoře nebo tak, ale prostě chci to tady dodělat, aby to mohlo být funkční, nic extra jako honosného, ale prostě aby to fungovalo. Tak. Takže tohle je naše místnost, zahradní stolek, rozkládací postel ve formě gauče. No co, normálně na krbovkách vařit jde, už jsme na tom vařili několikrát, takže kdysi, když jsem tuhle teorii pronesl před otcem, tak mě řekl, že prej mě to nebude bavit, protože to prej bude na krbovkách strašně dlouho trvat. Tak to byla zatím největší blbost, co jsem asi slyšel, protože se na nich vaří opravdu skvěle, musím říct. A jediný co, tak abych si nezničil hrnce, tak jsem vytáhl z těch starých kamen, co tady byly, tu plotínku a dal jsem to jakoby na to, aby to nebralo tolik tepla, jinak vole, asi by se mi ty hrnce zkroutily. Nevím, jestli víte, co myslím, ale je tam prostě taková kulatá věc a dal jsem na to druhou kulatou věc, aby to jakoby nepředávalo tolik tepla. Vybírat hřebíky není nic jako extra, no, ale tak palety z práce rozbitý, topení zadarmo, pohoda. Psali jste mě tam, že kde jsou, že kupujete, když už kupujete brikety, tak kupujete brikety, tady jsou. Brikety z oby a že stojí 60 korun a i jedna paní, co se mi vezl uhlí, mě to říkala, tak jsem tam zajel a koupil jsem si, ještě jsem je netestoval, protože mám ještě furt dřevo a chtěl bych ho zužitkovat, za prvý ubyde trošku místa a za druhý nemusím investovat teďka, jakoby, chápete. Co se týče překlenovací půjčky, tak mě zkuste někdo napsat, když teďka mám založený stavební spoření, hrnu tam nějakých asi 14 000 měsíčně, abych to za ty 2 roky, jakoby, protože musím to prej splácet 2 roky, aby se to jakoby překlenulo nebo co, tak hrnu tam co nejvíc peněz to jde. A čistě teoreticky, kdybych teďka měl třeba 150 000, a dal jsem je tam, tak mě jako napište, jestli by mě to nějak pomohlo v tuhle chvíli, nebo jestli mám investovat někde jinde. Protože ty peníze reálně mám kvůli té zahradě, kterou jsem tady kupovat chtěl a nevím, jestli je mám dát na to stavebko,
A nebo jestli prostě tam mám radši hrnout větší částku, třeba místo 14-20, že bych ty peníze jakoby postupně rozložil na splácení, jako na překlenutí toho úvěru, takhle ne, na splácení. A potom, když už budu splácet nějakých těch 5,5, tak to už je jako pohoda, ale teďka chci prostě překlenout to období, protože tam splácím ten úrok těch 2600 korun nebo kolik to je, a to prostě jsou peníze, které házím z okna. A 2600 korun pro mě je úplně jako docela hodně peněz teda. Jak pro koho, ale pro mě třeba jo. Takže jestli tomu někdo rozumíte, tak mě zkuste napsat. Co se týče letkových žárovek, tak ty jsem si nakoupil už hodně dopředu, to jsem říkal už několikrát v těch videích. A myslím si, že jsem udělal velice dobře, protože jsem je kupoval vždycky za nějaký levnější peníze, když je pravda, že třeba 2 roky zpátky jsem kupoval žárovku za 70 korun, která byla jakože ve slevě, a dneska už ji koupíte klidně i za 30, no, takže možná jsem mohl teda počkat, ale to je jedno. Prodlužky ty už jsem koupil, to jsem vám říkal. A já teďka dám asi nabít tu kameru, aby až budu chodit po baráku, tak aby se mě náhodou nevybila. Takže jsem si vypočítavě sebou vzal kabel a dáme ji nabít. Hele borci, já vůbec, říkal jsem, že nebudem nic dělat, ale při té příležitosti, kdy se nabíjí kamera, tak bych mohl jít pořezat nějaký dřevo. A ona se může nabíjet kamera současně, což je docela dobrý, když máte jednu zásuvku. Takže jdem na to. No vůbec, když už tady budu chodit, kamera je trošku nabitá, tak si ukážem zbytek mojí elektrický soustavy. Jen tak rychle běžně. Třeba tato lampa je docela dobrá. Jo, je v pohodě. Takže ten druhý kabel, co je napíchnutý tady, jak jsem říkal, tak vede tady takhle. Lampa, tu si pak někam dáme. Tady je takhle profesionálně přidělaný, tady byla mříž kdysi. Jedna prodlužka, druhá prodlužka. Jo, hlavně mi tam nějaký elektrikáři, prosím vás, nepište, jak tohle to všechno nemá být. Jako mě to je všechno jasný, ale co mám dělat teďka v tuhle chvíli. Snažil jsem se, aby to nebylo u nějakých extra hořlavých věcí a tak dále, jo, nějak prostě jakoby. Tady třeba tohleto místo je takový kritický, protože prostě tady nějaký oblečení, ale to tady jakoby být nemusí. Tak, tady je časovač, který je po hodinách, ten, co mám na ty světla ty obytné části, tak ten je po dnech, takže tam je to trošku jinak. Každý ty světla se zapínají jinak, aspoň to trošku odradí zloděje a vypadá to jako, že tady je nějaký pohyb. Jinak tady je takhle lišta a tady je přivedená prodlužka k myčce. S tou ta normálně funguje, normálně jsme ji zapínali, tady je teďka právě aktuálně vypraný nádobí, což je docela super, že i když tady jsou takovýhle podmínky, tak prostě nemusím se starat o mytí nádobí, což je docela dobrý, a i v těchto těch podmínkách byste nádobí měli docela těžko, protože kam si jako čistý dáte prostě a tak, to byste tady museli zase řešit. Takže tak, pračku starou a ždímačku odnesu do prádelny, už jsem si udělal prádelnu, tady teda pokračuje prodlužka, vede takhle. Tady takhle, to je takový stopování tady. No tady by to asi mohlo skořet žebřík trošku. Vede to sem, tady je prádelná, jakože, tady mám pračku, tady už je vypráno. Tady je rozdvojka, tady je teda pračka, ta se když tak připojí do toho. A tady vede další prodlužka zpátky, no a tady je napojený časovač digitální, což je úplně úžasná věc, ale strašně dlouho trvá to nastavit, ale je to dobrý. Takže tady jsou ještě jedny světýlka potom. Ty už by asi měli tuhle dobu možná svítit. A tady teďka mám provizorně teda jenom to světlo přenosný takový. A tady ta prodlužka je trošku ujebnutá, ale funguje, takže je dobrý. Tak a tady mám tady nějaký větší množství dřeva, který bych si teďka zkusil nějakým způsobem nařezat. Mám tady všechny možný pily, jo, ještě jsem si tady narovnal nářadí, to si můžem ukázat. Jo, přivezl jsem si popelnice, to mě otec dal starý popelnice, že on už si koupí jenom ty na těch kolečkách, a jestli chci, tak jsem si říkal pár let třeba, že mě tady ještě můžou sloužit, tady si dám zase znova si tam přinejít tu plech. Tak, nějaký pneumatiky, úspěšně jsem prodal velký množství pneumatik, což je super, takže nějaký prachy se mě trošku vrátili. A lampa už nám nesvítí. Tak jsem tu z toho Lidlu, ona stejně svítí nejvíc. Tak, 4000 mAh baterka, za 200 pade dobrá. Baterky do aut nějaký jsem si přivez. Pár jich tady mám, jednu do autobusu teda, nebo do nákladňáku, to je jedno. Míchačku, nevím, jestli jste viděli, to jsem si koupil minule. A možná jste ji neviděli, nebo nevím. Tak si pak když tak ještě ukážem teda. Záchod jsem nějak nevyřešil, ty trubky nějak, prostě budu to muset nějak zbaslit. Psali jste mi tam dost cenných informací, ale ještě jsem je nevyužil. Je, jak to tady hezky svítí. Žárovka teplá, bílá, diodová, super věc. Prej nemá být bílý světlo předtím, než jdete spát, protože pak jakoby 2 hodiny nespíte, než se vám akumuluje mozek, jakože teda je tma.
Takže žárovky si kupujete teplou bílou vždycky. Tady to tu už jsem ukazoval. Jo, tady jsem od dálnice, že se nám tady staví dálnice, tak tam dělníci rozbili kolečko, tak jsem si ho přivez. Urvali tady tuhletu, vidíte, tady byla takhle příčka, taky urvali, jak jsem si to vzal. Říkal jsem si, že se to svařím nebo se šroubu a mám kolečko. Jede se s ním docela pěkně, je teda lehoučky, to taková jebička, jo, ale prostě nějak to půjde využít, si myslím. Tak. Udělali jsme tady tohleto, narovnal jsem si tady nějaký nářadí, že nějaký brusky a tak jsem si dal sem. Je tady toho docela dost novýho, stříhač na plot, vysavač, mafl, řetězová pila, stojanová, vrtačka, nějaký nářadí tady mám i na opravu, pak něco na auta, modelářský kompresor, ráčnový klíče, opalovačka, golasada, přímočará pila, pískovačka, 230 mm flexa, pistole na stříkání spodku rutin, co je tamhle to, bourací kladivo a zároveň příklepová vrtačka a tady je pila od Saska. Tu bych dneska možná mohl vyzkoušet, já jsem si ji koupil úplně od týpka za 5 kg z Náchoda. Tady je akuvrtačka. Koupil jsem si nový šrobováky, protože jsem tak nějak usoudil, že oni stáli docela dost málo a prostě tady v tomhle tom se vyznat je trošku, no ne, že nadlidský výkon, ale prostě jsou to takový šrobováky starší, kterých mě asi nemusí být moc líto. Třeba tenhle ten můžu použít i jako úderovej. Bylo by prostě dobrý mít nějakou sadu, abych věděl, že tam jsou ty šrobováky, prostě že tam půjdu a najdu ho tam. Takže jsem si koupil tohleto. Je tady i ten velký křížový a velký plochej, což je docela dobrý. A tyhle ty dva malý, se kterýma se třeba dostanete někam, kam se potřebujete dostat, chápete. Nabíječka autobaterii, tu ta se bude hodit, protože ty baterky musím oživit, co jsem přivez. Leštička, bruská, excentrická a tady je vzduchová malička taková bruská, taky jako modelářská a je to teda na vzduch. Není jako elektrická, ale elektrickou si časem možná pořídím taky, zatím jsem ale neviděl žádnou dobrou cenu. Dvě malý flexy, 125 teda, nejtovací kleště, takový jebičky, ale tak dobrý. Kleště, Lidl, no oni moc nevydržejí tyhle ty upřímně. Tady to je na dělání děr v kachličkách a nějaká pneumatická sada, nějaký spray tady trošku a asi tak. Trošku jsem to tady jakoby narovnal, tady jsou třeba zvedáky na auta, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Tamhle jsou ty dlouhý vrtáky, troška nějaký vazelíny, asi tak 30 kilo. No a to je zatím asi všechno. Tamhle to je regálek, který byl v nějakých potravinách a já bych tam si chtěl narovnat šroubky do toho, takže hromadím krabičky od ramy a chtěl bych se tam narovnat, ale nevím, jestli to vydrží. A tak třeba nějaký menší množství nebo to nějak zpevním. Ono jinak to má takovou konstrukci, ale ty jakoby regálky jsou plastový. Takže to jsem si tady takhle narovnal, myslím si, že je docela dobrý. Nebo dobrý, jakoby lepší. Jsem si nic nedal do toho ještě. A tady to jsou jinak dva noční stolky a jeden z toho je podepřený cihlou, jak vidíte. Tak, má přesně 7 cm, takže to přesně vychází do roviny. No a tady teda byl dřív ten krb a to tady asi budu do budoucna taky, nebo ne krb, ale třeba chtěl bych si sem dát ideálně olejový kamna, ale no, uvidíme. Jaký benzíny, maznice, tyhle ty pistole. Mám dvě tyhle ty pistole a jsou nefunkční. Kdybyste věděli kolem Hradce o nějaký opravně, kde tyhle ty pistole opravou, tak rád bych se podělil o cené informace, nějaký hasičáky do auta a tak, 185 pneumatiky, to jsou zimáky, ty jsem ještě neprodal, ale mám na prodej víc pneumatik různého typu. A to jsou ty kamna, jak tam vlastně byly, odvez jsem je. Ty mám pneumatiky na tranzita, ty prodávám, to jsou, ty jsou dvě a dvě, já mám vzadu tupláky, takže od fanouška, zdravím tímto fanouška, o kterého jsem koupil pneumatiky na tranzita, oni byli 4 kusy a že prej má i letní, já mu říkám, no letní nechci, já stejně nemám jako disky navíc. A on, no tak já ti dám k tomu, říkám, a tak dík teda. Takže mám disky, teda mám pneumatiky, ale jako upřímně jsou to takový starý držky celkem a jsou docela dost tvrdý, ale mají velký vzorek, takže jsem si říkal, prostě dobrý, asi to budou celoročky a jsou hlavně 4 stejný. Jsou to vraníky, protektory, jsou 4 stejný, což já na tupláky dozadu potřebuju, tak. Já mám nějaký pneumatiky, jako zimáky vesměs mám všechny prodaný, tyhle ty třeba ne, ty jsem, to jsou 195-65, ty ani neprodávám tyhle ty, ty si nechávám. Tamhle to je z Felicie, tady to je z Audiny, to je na diskách, to neprodávám. A pak tady mám kupu letních, to už mám zase jakoby přípravu teda na léto, protože budu prodávat zase letní sady potom. Sady kolem 4 mm nechávám normálně 200 kus, takže 800 sada, když to prostě někdo má na dojetí nebo tak a třeba na tranzita C-čkový jsem nechával
4 mm fakt za 5 kg sadu. A lidi to jako normálně berou, jo. Třeba minule přijel týpek, 16 jsem prodával, všechny měli kolem 4-5 mm a on že bere obě sady. Říkám, jako na co to máte? Ne, jako já prostě jako to mám na kšeft, říkám, to pak prodáváte dál. No jako, no nechtěl jsem vám to říkat, ale jo. Říkám, hele, mě to je upřímně úplně jedno. A za ty jsem teda chtěl 1000 a za ty druhý 800, protože byly jakoby hezčí. Takže 1800 a týpek si je odvez, šťastný jako blecha. Tady mám třeba krásný nízkoprofilový 14. A tady někde ještě jsou pneumatiky na tranzita zimní, jo, tam dole. To jsou R14C195, tak to jsou zimáky. To jsou C-čkový pneumatiky všechno, ono prostě na dodávku a tenhle rozměr už prostě se dneska blbě schání a i blbě prodává. Takže já tamhle mám tyhle sty. Kupoval jsem je za 3600, jo, a teď je prodávám za 3200. Jsou dvě a dvě, jedny Hankook a druhý Baru, myslím. No, kdyby někdo z fanoušku je třeba chtěl, tak nějakou cenu určitě vymyslíme, ale jinak jako nějaký týpek mě psal, dobrý, jen koupím za 1500, říkám, za 1500 vám nechám dvě. Prej, tak to určitě ani náhodou, můžu si v Chrudimi koupit stejnou sadu za 1500 korun. Říkám, tak si tam pro ně zajeďte. To si je tady radši nechám a nazvu si je třeba na eskorta, vole, to jsou taky 14. Ne, to zas ne. Dobrý, borci, já si nechám teda nabít tu kameru a pořešu tady nějaký to dříví. Všimáte si, jak já jsem zase říkal, že to video nebude dlouhý a už prostě jak se to natahuje, to je prostě pokaždý. Nicméně teďka úplně nevím, čím já něco budu řezat. Mám tady tu ocasku, tu bych si rád vyzkoušel, ale nevím, jestli ta ocaska je tak dlouhá. Spousta lidí ví, která pila je na co, jo, ale kdyby náhodou někdo nevěděl, tak normálně řetězovka s tou podříznete třeba strom, na to je jakoby asi nejlepší, a nebo nějaký větší klády s tím rozpůlíte. Ta ocaska je dobrá spíš na takový nějaký malý větvičky, ale řeže třeba i železo, záleží, jaký si tam dáte plátek, to je normálně vepředu takový plátek a tu bychom si dneska mohli ukázat. Flexou by se to taky dalo řezat, no. Dobrá by byla cirkulárka, tu já teda nemám, to má normálně kotouč, co se točí dokola. A přímočará, ta je zase dobrá třeba, když řežete nějak jako prkra nebo tak. Nebo nějaký otvory v nich třeba, ve dveřích, když chcete vyříznout otvor a tak. No a dneska bych si teda vyzkoušel asi, a ještě tam mám mafla, tamhle mafl. No, tak to je jakoby okružní pila teda, tam je taky kotouč, co se točí. Takže tu bychom si mohli vzít a možná tu ocasku a tu řetězou asi dneska zatím nechám ještě spát, protože ta se musí nějak mazat a tak, a to jsem zatím jakoby nerozdělával, takže to nebude tak rychlá akce. Takže si tady vytáhnem pilu ocasku Parkside. Vím, že to není úplně nejkvalitnější nářadí, který si můžete koupit, ale prostě na takovýto domácí řezání asi dobrý. Nová stojí myslím 18 stovek nebo 13 možná a já jsem ji koupil za 500. A ještě k tomu týpek tady nechal spoustu těch listů, který právě třeba s malejma zoubkama, to je na železo, ten už je asi takový trošku jetej, no. S těma velkýma to bude asi teda na dřevo, předpokládám. To mě když tak napište, který zuby na co jsou, protože jsem tady rozlišil tehle typ, to bych asi předpokládal, že bude na železo, to jsou malý zoubky. Pak jsou tady velký zuby a mají jakoby přesazení, to asi neuvidíte, ale mají přesazení. A pak jsou tady zoubky, které jsou trošku dál od sebe a přesazení nemají. Takže nevím, jestli tohle by mohlo být třeba na nějakou cihlu, tohle třeba na dřevo. A tohle teda na železo, možná jo teda. Takže já si tam dám asi tu, u který předpokládám, že je na dřevo. Totálně netuším, jak to funguje, nebo respektive jak se to tam upíná. Klička k tomu žádná není, takže předpokládám, že se tam nějak jenom zasune. Je to prostě takovýhle plátek a ten kmitá dopředu, dozadu a na tom principu to řeže. Tak se s tím dá nějak otáčet, ale už to tam drží. Drží to tam. Jo, už to jede. To má dlouhý kabel jak svíně, to je dobrý. To teda oceňuju, to má kabel dlouhý tak dobrý 2 metry. Ale tady to má dokonce i se dají přidávat otáčky. No tak to je paráda. Menší prkínka bych s tím klidně mohl nařezat, si myslím. Tyhle pilové listy jsou prej docela dost drahý, ale pokud děláte prej třeba auta a jste jako klempíř, dají se s tím třeba krásně prej řezat plechy, s jedním tímhle tím plátem prej zvládnete rozřezat klidně 3 auta, a jako když vyvařujete. A důležitý je, že ho nezmíte zlomit a nebo nějak brutálně vohnout. To prej je docela problém, ale jinak jako s tím ušetříte hodně oproti flexe, protože ve flexe pořád jako měníte kotouče. Já jsem tady někde měl rukavice, jo tady, super. A mám tady takový krásný klacky, který mají průměr takových dobrých 8 centiáků třeba. Tak, něco takovýho. A myslím si, že tato ocaska by to právě mohla krásně nařezat.
zkusím tam přiblížit světlo. Bohužel nemám stativ, takže tuhle práci tady musí převzít ručník. A ukaž, jak to funguje. Takový polínka, co se vejdou do téhle přepravky, tak se tam vejdou, takže asi takhle dlouhý. Super. No, rychlý to moc není. Ale možná by stačilo, kdyby ten plátek třeba nebyl tupej, třeba už je nějaký starý. Motorovka by na tohle byla asi jednodušší, ale zase se mě na té odsadce líbí, že na ní se de facto nemá co zničit. Jako když skoří, tak skoří, ale jinak tam není nic složitýho na tom, prostě tam musíte mazat ten řetěz a tak, no. Uvidím, já ji pak rozdělám, ale zatím budu dělat s tímhletím. Tak borci, dřív jsme si nějaký nařezali. Je to docela dost. Řezal jsem jenom takovýhle ty větve, které tady byly. Nezbyla tady asi žádná, akorát tato malinká, jinak všechny jsou rozřezaný. Příště asi zapřáhnu tu motorovku a vemu tady útokem nějaký ty rozšlehaný palety, ty co jsou celý, tak ty samozřejmě zatím nechávám. A možná i nějaký prkno, no možná by na to stačili ten mafl. Protože to jsou de facto fakt jenom prkna. No, to jsou přesně ty hřebíky, které já pak vytahuju z těch krbovek, ale tak teplo zdarma, že jo. Tak, dřeva tady je docela dost teda. Přepravky nějaký, přepravky jste mi taky nějaký nabízeli. A nějaký fanoušci mě nabízeli kolem 50 za kus, tak já jsem koukal, že se dají sehnat tak 30, 60 a tak. Kdyby třeba jste měli nějaký popraskaný třeba takovýhle, tak já si je tady úspěšně dávám dokupy stahovačkama, to vám pak můžu ukázat třeba. Tak, já tady asi vypojím tohleto, protože mi už svítit tady nepotřebujeme a zapojíme zpátky ty světýlka, protože teďka už by měli svítit normálně. Tady je moje vánoční výzdoba. Myslím si, že to stačí. Nebo aspoň teda vzhledem k tomu, že tady nikdo nic nezapojoval většinou, tak si myslím, že je dobrý. Tady je teda další. Z toho jsem udělal takovej, ano, nevím jak to nazvat, no jako kdyby spodek hvězdy. Tak asi něco takovýho. Takový trošku áčko to je. No a pak tady mám teda ještě jedny. Splinovává. Bohužel se pořád rosí to sklo a myslím, že tam psali, že tohleto dole je prej ostřík skla. Jo, někdy mě to tam psal, ale nevím, na jakém principu to teda funguje. Tady teda jsem si nabíjel tu lampu, to už by měla být snad nabitá. A jinak jsem si koupil prodlužku ve slevě. A když se podíváte, tak ona je dvoufázová, jakoby. Není tam prostě ten jistící kolik, takže jsem tady tuto věc z toho vyrval. Ale jako, no, byla ve slevě, no. Proto byla asi levná, že jo. Tak a zapojíme zpátky ty světýlka, které jsou teda tady. No a ten časovač, každý tenhle jeden kousek jsou 2 hodiny a celý to je teda rozkouskovaný na 1 týden nebo 3 snad dokonce hodiny možná to jsou, teď si nejsem jistý, prostě nějak tak to je. Takže tady mám takhle další část světýlek, jsou to prostě 3 okna, aspoň to vypadá jakože je tady teda nějaký pohyb. Kolik pak tady je teda stupňů? Teďka momentálně je tady 17 stupňů, ale jako pravda je, že to poleno tam hoří už tak 2 hodiny a já to mám hodně jako přidušený, takže dobrý je, že bych tady nezmrznul. Tak jdem si teda ukázat, když mám nabitou kameru, nějaký věci, sice ona už je tma, ale jdem si ukázat nějaký věci, které jsme si teda neukázali. Tohle to jsou zbytky z toho stropu nahoře, když jsme zametali nějaký ty místnosti. Nebo respektive tu místnost s tím jedním spadlým stropem. Malý rudlík se taky bude hodit asi někdy. Sudy, k čemu je tady mám? Napadlo mě, protože mám děravej okap a jako přes zimu to asi dělat nebudu. Tak... Ten vokap teče úplně na všech místech a cucá to barák a je to vidět, že v zimě, když jakoby víc prší a je prostě víc mokro, tak ten barák, ta vlhkost jakoby stoupá po těch zdech nahoru. Takže jsem si říkal, že na těch místech, kde to prší úplně nejvíc, tak bych ten sud tady takhle rozkuchal. Normálně sekáčem bych odsekal tuhletu vrchní... tohle vrchní plech a u toho druhého tam zase vždycky v tom máte třeba volej nebo něco a většinou se dělá, abyste jako z toho vyždímali úplně co nejvíc, tak se to tady prosekne a vylejete z toho úplně každý kousek. No bohužel, když potom ten sud chcete použít, tak už jako nula, že jo. A tenhle ten dole je právě proseknutý, tak jsem si říkal, že ho otočím vzhůru nohama, tady to zezátkuju a rozsekám právě ten spodek, protože tam je to proseknutý. No a dal bych ho normálně teďka přes zimu před barák, ať ta voda prostě prší do toho a jelikož má
tuším 50 litrů nebo kolik, tak prostě jednou za x bych ho vylil, prostě to bude voda, není tam normálně nic, jako vidíte, že je prostě prázdnej. Nebo myslím si, že to je vidět. Jo, hele, tam je nějaký Fridex. Dobrý, no, takže to by se asi vylilo až to z toho vidlabu. Takže tak, dveře, ty už jsem vám ukazoval. Jo, jdem si ukázat do sklepa, jaký jsem udělal bezpečnostní opatření, co se týče vody. Jinak, když se podíváte, tak tady na feráka táhne jako svině. Tam je ta slepičárna a je to tam zadělaný takhle provizorně, ale jako táhne tam hodně. No a jelikož tam teda táhne, tak jsem si říkal, že tady ty dveře budu zavírat do sklepa, aby jako netáhlo směrem k té vodě, protože tam se udržuje taková stálá konstantní teplota. Jinak, když se podíváte, tak tady takhle je mokro, jo. Co se týče odpadu, jo, tady bylo okýnko větrací, takže jsem tam dal ty starý hnusný madrace, zablil jsem to takhle tím prknem a docela to funguje. Co se týče těch odpadů, tak se jdem podívat na vodoměr. Vo jednom víkendu tady moje maminka výsostně prala a na vodoměru, který je mimochodem takhle krásně zabalený, zabalil jsem ho, aby prostě byla jako menší pravděpodobnost, že to tady prostě zmrzne. A mám tady daný teploměr a teďka tady jsou 4 stupně. Takže já to průběžně hlídám. Kdyby náhodou se to nějak začalo blížit k té nule, tak tu vodu asi nechám zarazit, jo, ale zatím jsem to takhle zabalil, můžu to ještě klidně posílit. Tak když to tady já zase odbalím teda, nějak, ono to je taková hnusná deka, ale k tomuhle účelu je úplně super vás. Tak to tady takhle, tak vidíte, že už tam mám natočený 4 kubíky. 4 kubíky jsou 4000 litrů. 4000 litrů, to znamená teda, že 4000 litrů, tady takhle nechám akorát ten kohout, a všechno tohle to takhle chci zabalit. 4000 litrů proteklo buď záchodem, nebo někam prostě a těma odpadama. Takže to znamená, že ta buď to žumpa, nebo co to je, tak je asi pravděpodobně funkční. A podle mě to prostě vede k těm sousedům, i když mě teda výsostně přesvědčovali, že jako nevede. Tady to trošku kape, no vidíte. Tady je prasklý ten ventil. Tady to kape a kape to sem právě, tady je to mokrý a tady to už je skoro plný, ten kanistříček, co jsem sem dal. Tady je to teda zastavený. Odsaď si asi potom přitáhnu vodu tady do tohohle bytečku. No a co se týče malého boileru, nebo boileru prostě, tak jsem plánoval, že dobře, přes zimu můžem využívat nějakým způsobem tam tu místnost, i kdybychom se tam měli dát prostě přímotop nebo něco. Ale pak mě napadlo, že bych si boiler mohl dát sem pod schody, tady by byly trubky a tady jak je ten komín, hele, ona vypadla branka, to asi trubovky blafly do komínu zase, to je právě to, jak jste mě tam psali, že by to mělo být zajištěný nějakým hřebíčkem, ještě že tam bylo tohle stojinek, by to vypadlo, rozbili se to. Dobrý, no, dobrý vědět, asi tam něco navrtám. Tak, vlastně tady je komín a tady už za touhle místností by byla ta koupelna. No a takže ten boiler by klidně krásně mohl být tady a jediný, co teďka řeším, tak jsou ty odpady. De facto teďka už existují jenom dvě možnosti. Já odpady mám tady navedený před barákem a jsou bohužel v hloubce 1,70 m, takže minimálně tady někde v těchto místech bych to musel mít reálně opravdu 1,70 m vybraný, což nebude nic příjemného, ale prostě asi by se to muselo udělat. Takže buď to budu muset udělat. Teďka už je jako opravdu jistý, že ten odpad jde k sousedům, protože venku je to úplně suchý, tam jsme to všechno zkoušeli možný, jo, normálně to tam je ukončený a tady vidíte prostě, že to vede takhle a takhle a takhle a já prostě tady za touhle zdí už není můj pozemek, takže není žádná reálná šance, že by prostě jsem měl já septik někde u sebe. Takže buď toto v tom septiku je propojený do kanalizace a já už mám odpady vyřešený tímhletím. A nebo to opravdu budu muset odsaď takhle výst tady přes tu chodbu, tady tu, kde se dělala nová přípojka, tak zase znova rozvrtat. Nevím, jak jsem tady udělal s těma schodama, nevím, jestli to povedu tady po té zdi, nebo někde tady kolem té přípojky, fakt vůbec netuším. A napojí se to teda před tím barákem, což by nebyla až tak úplně hrozná akce, ale jde mě teďka o to, že když já tady budu dělat tenhle ten byt, tak jestli ty odpady mám navíst tady už jako do tohohle v uvozovkách hotovýho, že bych prostě toto jenom naprasil tady do těchto trubek.
anebo jestli teda už to mám směřovat k tomu, že ty odpady jako budou tady před tím barákem, protože samozřejmě tady bude kuchyň, tady bude ta koupelna a to je vlastně všechno, takže těch odpadů nebude nějak moc, ale prostě odpady potřeba jsou, že jo. Ten zbytek, co tam je, tak to nechám stávající, to nebudu jako rozkuchávat. Odpad od myčky je udělaný tímhletím způsobem, krásně to funguje, jak jsem vám to minule ukazoval, tak je to úplně super provizorní, ale funguje to. Míchačku jsem vám teda asi neukazoval, si myslím, nebo si to nepamatuju. Takže jsem koupil takovou úžasnou míchačku. Je dobitá a tady to ozubení už tam je měněný z různých typů, je taková rozhrklaná, ale funguje, točí se to, zkoušeli jsme to a je v tom trochu písku. Pojď jsem to zkoušel. Tady tohle je urvaný, není to moc jako mytý, ale úžasný na ní je, že stála 500 korun. Pač, to je nějaká čorka, nějaký týpek ji ukradl na nějaký firmě. Normálně jsme tam přijeli, on odemknul bránu, furt koukali, jestli tam někde nejsou kamery, nějaký týpci tam byli s ním, to tam nebude vidět, to tam nebude vidět. No, takže asi na firmě koupili novou míchačku a tuhle tu tam nechali třeba jako záložní nebo něco a on asi prohlásil třeba, že si ji vezme domů a normálně ji prodal. Tady vidíte, že ještě nějaký číslo vlastnictví nebo co, nebo nějaký evidenční číslo. Takže tak, normálně funguje. A já když jsem chtěl kupovat míchačku, protože jsem si říkal, že tady budu stavit zdi a něco, takže míchačka se bude hodit, tak vždycky jsem koukal a nová stojí třeba sedmičku, nějaká slušnější, a když někdo prodává starší, tak za ní chce třeba bůro, jo, což mi připadne úplně jakože věc, která je takhle poblitá a prostě poničená a tak jako chtít za ní jenom o 2000 míň, to mně připadne, že by měla stát takhle dvojku maximálně. No. Nicméně takový míchačky nebyly a tahle ta byla teda za 5 kg, najednou inzerát na Bazoši 5 kg, když jsem si to dal Bazoš agent, že jo. Samozřejmě jsem čekal zase asi 2 měsíce, ale dobrý. Tak tam vyskočilo, tak volám borcovi, on že jo, že to je aktuální, tak jsme vzali dodávku, sfrkli jsme tam, naložili jsme to. Pak jsem ji doma teda testoval a dobrý. Jediný co, takže prej nemá zpětný chod, to mě nějaký týpek na firmě říkal, že prej jestli nemá zpětný chod, tak to je první míchačka, co vidí na světě, že nemá zpětný chod. Ale co já jsem zkoumal míchačky někde v nějakém Baumaxu nebo kde jsme byli, tak mně připadlo, že nemá zpětný chod ani jedna, jo. A potom, že prej ty metličky tady, že jsou nějak malý nebo co, že to špatně rozmetává nebo co. No dobrý, tak je na píču, ale za 5 kg prostě. Co bych jako chtěl. Takže to jsem si koupil míchačku. Tady tyhle ty trubky to nějak vymyslím. Nechci to tady nějak jako extra hrotit, protože to bude jenom provizorní a asi to tady nebudu moc používat, ale třeba rok asi tady jako s tím fungovat budu muset, no to je pravda. Tamhle tu hadičku jste mě psali, že mám vyměnit za pancéřovou, že dokonce jeden fanoušek tam psal, že prej taky na to nějak nedbal nebo co a pak ji teda musel vyměnit, ale že už bylo pozdě, protože mu to vytopilo celou koupelnu, ta plastová, protože praskla, že prej jsou úplně na hovno, takže to je docela dobrý poznatek a děkuji za tuto cenou radu a zkusím se podívat, jestli tady náhodou nějakou nemám, anebo si ji prostě koupím. Tak, co se týče otvoru, naspal jsem tam takhle hadry, stejně jako když se sekala ta elektrika, takže tam jsou hadry. A zatím dobrý, zatím myši nejsou, jo, takže asi tady to byla jejich hlavní magistrála, tamhle byl vchod dovnitř a tamhle ven, nebo obráceně. Tady prostě měli dálnici normálně, dálniční známku, Kapsch systém, vole, chodili tam a zpátky, takže to jsem jim znemožnil. To jsem chtěl ukázat. Okna zalepený izolepou, nevím, jestli jsem ukazoval, myslím si, že v minulém videu už asi jo. Nahoru, jo, tady jsem koupil kanistry, myslím si, že by se mohly hodit. Nevím, třeba kdyby navíjetej volej. Dokonce v jednom je snad, píšou tam letecký, jo, takže asi v jednom bude letecký benzín. A v jednom je nějaký ředidlo. A tenhle ten je snad nějaký ještě, vole, nějaký Mindfeeder. Fakt mi připadá jak nějaký ještě německý. Tyhle ty jako znám, nejsou komunistický s tímhletím odevíráním, jo, ale tenhle ten mě fakt, tenhle typ je mi trošku neznámý. Všechny jsou 20 litrový a tenhle ten je myslím 10 litrový. Jo, to mě jsem odnesla máti, nějaký díly. Už jsem si sem odnes já, díly na fáčko. Trošku jsme to tady protřídili a potom až bude teplo, tak v létě asi vysajem tady ty sedečky a půjdou na Facebook bazar. Tohle to by mě zajímalo, tohle bych chtěl docela vyzkoušet. To bych klidně si dole mohl právě postavit sprchu. Jo, jinak tady mám gumy na Rapida. Jsou 4, ty už jsem asi ukazoval někdy. Sportovní pružiny, Felicia favorit. Asi nevyužiju, ale prostě zatím je tady mám. Tady docela dost stáhne samozřejmě, protože tam není ten strop, takže jsme se tady snažili nějak zabednit. Křesílka. No, jsem koukal minule na Bazoš a nějaký týpek tam prodával takovýhle křesla za jedno, chtěl snad 3000 a že prý úžasný starý historický díl nábytku vhodný k renovaci. Jsem si říkal, ty vole, těm lidem snad jebe normálně.
Co se týče těch přepravek, tak jak říkám, využívám klidně i přepravky, které jsou mírně polámané, sice už nemají takovou nosnost, ale vždycky to tady takhle svrtám a dám tam takhle pásky, vidíte to a normálně to funguje dál. Tyhle ty bohužel praskají docela dost často, jak vidíte, tak tady v tomhletom spoji hodně praskají, ale nevím, třeba na dřevo nebo takhle jsem si říkal, tahleta ta byla sešrotovaná úplně, tam měla normálně urvaný dno a držela jenom na jedné straně, ale prostě já jsem jí zdrátoval a funguje to. Takhle jsem slepil v okna, ať tam prostě netáhne aspoň zatím, no asi jsem to myslím už ukazoval tohle. Takže tak, tady jsem našel ty okna. Tady máme taky přepravka dokonce. Tady jsem našel ty okna, ale nepasujou nikam. Tamhle ještě jedno malinký okýnko, to je asi na nějaký záchůdek nebo něco. Tamhle koukám vlez do komínu. A při té příležitosti, když teďka topím, myslím si, že topím tady do tohohle komína, ne? Asi se jdu podívat na půdu. Ty vole, už mám zase hlad, jsem před chvíli žral. Jo, soused má taky světilka ve oknech a má je zakrytý záslonou a jsou úplně trapný, vůbec nejsou vidět. Mám lepší. Myslím, že říkali se vám podívat, aby tam nevedl nějaký trám. Kam asi tak vede dáme ten trám. Za předpokladu teda, že tohle je ten komín, kam já topím. Což bychom se mohli podívat třeba tady v této brance, že jo? Tady se takhle šikovně odděláme. Tohle necháme třeba tady takhle nějak viset. Sundáme jednu, opatrně položíme, sundáme druhou. Tak mám takový pocit, že tohle to je přesně ten komín, kam já topím. No to si píš, tam jde normálně teplo. Takže tohle je můj komín. Vidíte, jak se to tam tetelí, ten vzduch. No nevím, jestli to vidět, ale prostě stoupá tam nějaký dým. Dáme to zpátky. Jo, tohle to je ta černá. Takže takovýhle zajištění asi by mělo být na tu branku. Myslím, by nevyskočila ven. Což dole teda chybí. Naprosto. Tak já jsem si koupil takovýhle věci. A ani o tom nevím, že to tady mám. No a teď, když se jako podíváme. Mám takový blbej pocit, vole. Tamhle ten trám, když se podíváte, takže snad vede skrz ten komín, ne? Což jako se dřív dělalo, ano, moje maminka to má na baráku taky. Ale nemyslím si, že to je vůbec dobrý. Že tam jsou takhle blízko tý prkna, dobře dejme tomu. Tam to není zase tak teplýho, ale ten trám se mi tam vůbec nelíbí. Jdem se podívat z druhé strany, jestli opravdu to vede skrz, anebo jestli tam je jenom jako přidělaný do toho komína. A on nepokračuje dál. Z druhé strany takhle. Teď mě tak napadlo, tamhle to nahoře je taky určitě branka, že jo? Co kdybych já si komín vyčistil sám a ani bych nalez na střechu. Jenom tady takhle odsaď. Tady bych se žebříček, tady je tuto římsíčku, sice bych třeba spadnul a umřel, ale myslím si, že bych se ho vyčistil sám. Tady trošku teče, to je vidět, vidíte ty stopy po tom komínu, ale ten trám nepokračuje dál. Takže on tam asi je jenom jako ukotvený do toho komína, nebo k tomu komínu. Ale myslím si, že tam pokračuje dál. Co se týče střechy, hodně lidí mě tam psalo o té plechové střeše, ale já jsem s překvapením zjistil, že tato střecha je původní. Nebo město, ve kterém se vyráběly tyhle ty střechy, je tady nedaleko. Ještě pořád existuje. A na těch taškách je napsaný název, jak se to město jmenovalo za Rakouska-Uherska. To znamená, že ty tašky, minimálně ty tašky, jsou původní. A jelikož Rakousko-Uhersko neexistuje od roku 1918, tak z toho vyplývá, že ta střecha je minimálně 100 let stará. Takže já jsem to tak nějak trošku jako hrotil, že ta střecha se bude muset dělat pomalu příští rok, ale mám takový pocit, že by mohla vydržet třeba klidně ještě 20 let s mírnýma úpravama a pokud si seženu střešní tašky tyhle ty francouzský vazby. A jelikož jezdím s uhlím a jezdím kolem lidí, tak jsem koukal, že po vesnicích tady po okolí má tyhle ty tašky střešní stejného tvaru, stejného rozměru třeba každý pátý barák, takže asi budu jezdit a až někdo bude dělat novou střechu, tak řeknu asi dík, přijedu s dodávkou more na paletu, beru tašky a když si jich na té půdě jako pár nashromáždím nebo kamkoliv jinam, tak si myslím, že bych tu střechu ještě mohl nějakou dobu užívat s tím, že se udělají nový okapy, vyměněj se prostě nějaký tašky, no, to už jsem si taky zkoušel teda a myslím si, že ještě, jo, ta vazba je zkroucená a všechno možný, ale myslím si, že měnit to v dohledné době ještě ani nebudu. Tady trošku teklo, to vidíte, a tam máme prozatím daný lavory, tady jenom je kapalo to sem na tu sekačku, proto tady byl ten lavor, ale máme lavor daný nahoře, takže to potom budem zkoumat a tu tašku budu muset vyměnit, ale tahle ta, co je tady, tak je docela dost vysoko, takže to bude docela problém teda vyměnit. Nicméně se to budeme muset udělat.
Nevím, jestli jsem to říkal už v nějakém videu, ale v naší vesnici není ani jeden obchod a třeba tato místnost se dvojitým vchodem by byla na obchod úplně ideální. Ještě kdyby se to spojilo třeba s touhle malou místností. Akorát mám problém s tím, že já bych ten obchod neprovozoval, protože v obchod na vesnici máte buď to většinou na zvonek, a nebo musí být nějaký Vietnamec, který tam je prostě 20 hodin denně a nevadí mu to, protože Vietnamci to mají trošku jinak nastavený. To je takovej nápad, protože nejdřív jsem chtěl umisťovat zvedák na auta sem, pak mě došlo, že tady je stejně nižší strop, než v té hospodové části. Tady je strop o něco vyšší. A navíc nevím, proč zvedák bych si dával sem, když vrata chci dělat tady. Musel bych tady dělat druhý vrata a musel bych zbořit tu předsínku, která podle mě je docela dost dobrá. A navíc tady je výloha, tamhle je výloha a tady je ještě jedna výloha. Kdyby tady byly dveře, tak by mohl být obchod tady v téhle části, k tomu tahle místnost a k tomu tahle místnost. Opět s oknem. Akorát tohle je nosná zeď, jo? Jak už všichni víme. Tohle bourat nemůžu. Tohle můžu zlikvidovat celý. To mám kladivo, boom, prásk, nevím, protože nemám perlík. Pač můj otec hodil do šrotu, a protože usoudil, že ho nebude potřebovat a já ho teďka scháním. No, jsou takový osudy životní. Takže s tím kominem mě prosím vás napište, jak to jako vidíte, jestli to je jako tragický, nebo to je ještě horší, než jsem si myslel. Ano, obchod mě furt tak nějak vrtá hlavou, protože mám furt v hlavě tak nějak, že takhle velký barák by si na sebe měl trochu vydělávat. Tam, kde jsem já na ubytovně, tak pan majitel tam má právě Vietnamce. Na vesnici po nich chce nájem, je teda ten obchod asi trošku maličko větší než tady, tak po nich chce nájem někde 24 tisíc a k tomu mají byt. A já jsem si myslel, že ten byt mají v ceně. A ono hovno, oni ho mají zvlášť. Za ten byt platí ještě asi osmičku. Kdyby to tady bylo v nějakým kloudném stavu, což by mě nedělalo problém, nahrnout ty prachy nejdřív sem a potom si dělat teprve bydlení. Jako slušný nějaký, myslím slušný bydlení, by to bylo docela zajímavý. Vidíte, jak tady jsou prostě mokrý zdi? A tohle to všechno je jenom kvůli těm trapným okapům, který prostě tomu jsou dlouhodobě zničený. Nejvíc to je mokrý asi tady. Je vidět asi nejvíc. Protože tahle místnost ani nějak nevětrá. To vidíte, jak to tady je mokrý. Vidíte tu mapu? Tak tady to je prostě mokrý až do této tý vejšky. Celý to opadává. Jojo. A je to kvůli vokapům. A protože se tady nedá větrat, tak proto asi taky. Nic, to jsou jenom takový nápady, takže musím zjistit, jak to je s kanalizací a příští rok to tady asi trošku rozjedu. Můj děda má barák na vesnici, je to takovýho podobného typu asi jako tohleto a Vietnamci po něm právě chtěli, aby se tam mohli udělat v obchod. Nabízeli mu nájem 15 000 s tím, že si to tam sami předělají a že první rok by mu nedávali nic. Takže de facto jakoby, oni by to zase tam celý předělali, všechny elektriku, všechno možný. Jediný, co je tady blbý, takže tady není to topení. Takže, kdyby se tamhle do té místnosti jebnul ten kotel, mohlo by se vytáhnout tady, tohleto, tamhle ten malý byt, vytáhly by se trubky nahoru, kdyby náhodou někdy do budoucna se udělal ten byt nahoře a mohl by se dát třeba nějaký radiátorek i sem, aby to tady bylo třeba jako trošku ovlažený, ne aby to tady vytápělo, ale aby prostě tady nebylo těch, kolik tady je, 7 stupňů, mě to jako teďka nevadí, já jsem se celkem zvyknul, hlavně když člověk jako něco dělá, nerejpe se třeba v motoru, když tady třeba děláte to dřevo, tak se jako fakt vám není moc zima, ale šlo by to vymyslet. V komentářích jsme právě řešili toto pení a přijde mně, že nejreálnější možnost opravdu je ten automatický kotel na uhlí. Což jako dneska začínat s uhlím už mě přijde krok zpátky, ale je to kombinovaný kotel, takže by tam vlastně se mohlo topit i těma peletama. Druhá možnost je, že by kotel byl někde tady, to z toho důvodu, že tímhle tím malým okýnkem, já jak jezdím s tím uhlím, s tím pásem, tak už to tady vidím jako hotovou věc, tak sem by se dalo normálně naházet uhlí. Tady tím okýnkem, co je tady. Nebo by se to prostě nějak ještě třeba zvětšilo, udělalo. Ale to mně přijde jako skoro hotový. Jo, vím, že tady je vlhko, takže to není úplně dobrý pálit vlhký uhlí. Zvlášť, když my ho máme třeba suchý, co vozím. No, ale další možnost by byla, že by ten kotel byl tady v té slepičárně, takže slepičky off, ale tam by to uhlí šlo házet taky. A to buď to od sousedů z firmy, která je vedle, anebo od toho týpka, co mě chtěl prodat tu zahradu, ale s ním by asi byla špatná domluva, takže spíš bych si udělal okýnko tady odsaď. A tam by právě šlo to uhlí házet tím pásem. Protože mně přijde jako blbost, že by kotel byl tady a já bych uhlí házel do sklepa a nosil bych ho v belíkách. Takový věci už bych jako chtěl nějak vymazat, protože to mně přijde jako krok zpátky si zatěžovat
se zatěžovat těma dle věcma. No každopádně už to tak napůl směřuju k tomu automatu na to uhlí, jo, a vlastně jsem nevyřešil komín, takže komín, ten kotel by musel být samozřejmě někde, kde je komín, anebo nevím, jestli se dá udělat nějaký jako komínovod. To mě nějaký zkušenější, bystřejší napište. Tady se někde válala klika, ne? Myslím. No, tady. Že tady sice oni plánovali kotel, nebo nevím, jestli tady byl, nebo jak to jako bylo, ale tady nevím, kde je tady komín. Tady, že? Tady by měl být, ne? Tady. Tohle bude komín určitě. Z druhé strany, ukaž, tam branka, no jasně. Že tady možná kotel reálně byl. No ale tím pádem nevím, vole, kam bych já házel to uhlí. To uhlí by klidně mohlo být naházený tady, jo. Takhle sem. Jde, vole, jak bych ho sem dostal. Tím pásem, vole, naházet takhle nahoru nepůjde, že jo. No každopádně, kdyby ten kotel byl tady, tak ty rozvody toho uhlí, teda rozvody na to topení, by nebyly podle mě až tak složitý, protože ten kotel by byl de facto ve prostřed baráku. Všechny ostatní možnosti jsou takový složitější, no. Kdyby byl tady v rohu, tak to podle mě není tak dobrý. Jenže teďka chtějí zavádět ty daně na to uhlí, že jo, že to je jako neekologický a že jako špatný ovzduší. Takže už to vidím přesně tak, že já si udělám automat na uhlí a oni příští rok, protože ten zákon se bude nějakou chvíli asi schvalovat, tak příští rok, že oni zavedou nějaký ty daně na uhlí. No, to jsou takový nějaký poznatky, které teda jsem vám chtěl povědět. Viděli jste zase nějaký změny, největší změna je teda ta elektrika, i když je to jedna zásuvka. Nicméně já jsem tady na vesnici vezl uhlí k jednomu pánovi a ten mě říkal, že nějak jsme kecali a on... že jako bývalý elektrikář, že už je v důchodu a že kdybych někdy náhodou, nedej bože, mě potřeboval něco s elektrikou, takže ať mu řeknu. A já jsem mu říkal, jo, tak dobrý, tak dík. A teďka jsem si říkal, ty vole, tohle bude asi ta chvíle, kdy já potřebuju něco s tou elektrikou náhodou. Takže možná za ním zajdu, jestli byl tak hodnej. Něco mě tady poradil a aspoň jsme zapojili zpátky pár zásuvek po baráku, který prostě tady byly vedený. Ještě jsem teda nepochopil, proč tady je jakoby ten rozvaděč jeden, nebo jako jeden rozvaděč a tady je teda druhej. Tam, co já jsem chtěl dávat ten boiler, tady, že jo. To je nějaký vykuchaný, no ale prostě, jako je to tady, jo, tak já nevím, jak to je. Tamhle třeba jedny ty pojistky jsou nový. Takže asi tak, borci, no. Snad tohleto video stihnu vydat v nějakým ještě vánočním čase, protože točím ho jenom pár dní před Vánocema a video vždycky stříhám v Bromově a nejsem si jistý, jestli se tam stihnu dostat, abych ho sestříhal. Ale zkusím to. Tak borci, tohle je všechno z baráku. Já bych přečet ještě komentáře, jako vždycky v každém videu jsem to dělal, ale v tomhle videu to fakt teda nedám, protože stříhám to video a renderuju 24. a chtěl bych, aby vám to tam aspoň třeba zítra, abych to vydal, takže to zkusím ještě dneska zrenderovat. Nemám ještě zabalený dárky, válí se mi to tady na zemi, je 5 večer a prostě to nestíhám, mám jít ještě k babičce, oni už tam pečou kuřata nebo co a prostě nestíhám to. Chtěl jsem se akorát ještě vyjádřit, co se týče ty elektriky, zatím mě stála ta jedna zásuvka, teda 24 000. 10 000 chtěli elektrikáři, 12 000 chtěl ČES a 15 000 chtěl týpek, který mi to tam sekal. On teda jako furt, to bude levný, to se domluvíme, no a pak, že 15 000, no tak dobrý, spěchal jsem na to, tak jsem mu prostě dal 15 000. Takže asi tak a funguje tam teda jedna zásuvka. No, jsem rád, že aspoň jednu zásuvku tam mám zapojenou. Co se týče ještě nějakých novinek, tak děkuji opět Jindřichu Francánovi, který mi opět poslal finanční donate. Já číslo účtu uvedu do popisu, kdyby náhodou někdy mě chtěl někdo poslat třeba i 20 korun, tak není problém. Akorát chci upozornit, že číslo účtu se bude měnit, takže teďka v popisu už je to nový a to starý už nebudu používat, budu ten účet rušit, protože Česká spořitelna chce 100 korun za vedení účtu a ještě nějakých, vole, 80 korun za nějaký moje zdraví finance a tam se to nějak slučuje a nějaký druhý produkty, nechci to využívat vůbec. Kdyby náhodou jste mě chtěli i finančně podpořit, sice teda z toho není jako nějaký extra vejvar, můžete si koupit pořád samolepky nebo trička, posílám to poštou, teďka když už budu bydlet na baráku, tak asi nebude takový problém s tím, mohl bych se vzít sebou, vidíte to. Jednomu fanoušku jsem nějaký tričko dlužil, ale to mě musí napsat, protože já už totálně vůbec nevím, kdo to byl, takže to ať se ozve. A ještě jedna novinka, z odtahovky mi ukradli naviják, ten Remsi americký RE8000T, se šnekou převodovkou, tak mi nějaký zmrdi ukradli. Měl jsem ho na odtahovce danej, zajištěný jenom takovýma kolíčkama, jako aby ho nikdo nevzal. Nenapadlo mě, že rezatou starou věc těžkou bude někdo krás odtahovky. Byl přikrytý nájezdama, ale byl to někdo z areálu, protože tam si musíte odevřít jako
že si prozvoníte bránu a musí být vaše číslo už uložené v databázi, takže byl to prostě někdo z areálu a mám takový tušení, že nebo prostě asi vím, kdo to byl, ale bohužel to tomu člověku nedokážu, protože kamera ukládá záznam jenom prostě chvíli a stejně by to tam nebylo vidět, protože ty brány jsou asi dvě. Byla tam stopa od auta 1330 mm nebo 1340 asi, takže to sedí na nějakou Felicii, Fabii, něco takového menšího. No, prostě naviják už asi není, může se akorát udělat výpis brány jakoby od operátora, protože to funguje jako na SIM kartu, na číslo, ale to je asi tak všechno. Takže naviják nemám, kdybyste o nějakým někdo věděl, tak scháním naviják. Každopádně chci, aby ten naviják utáhnul asi dvě tuny. Ten můj, co jsem měl, ten by utáhl, vole, ten by roztočil planetu třeba, ale prostě asi už nepotřebuju tak silný naviják. Já jsem si taky udělal Vánoce, o tom zase v nějakým jiným videu a o ukradeném navijáku udělám taky asi samotný video, protože prostě lidi jsou zmrdí, no, co se dá dělat. Takže naviják nemám. Já vám všem přeju pěkný Vánoce, užijte si prostě zbytek roku, Silvestra, nějak se extra nevožerte, hlavně pozor, vole, petardy, že vole to straší psi, tak OK, dejme tomu, ale vole, ať vám to neurve ruce a takové věci, to už je pak blbý. A ať toho prožijete nějak v poklidu, protože já tady toho teďka mám tolik, vole, že nic nestíhám a už ani nevím, kde mám hlavu, takže ono to je na mě, koukám taky vidět, tak jsem nevyspalej, kruhy pod očima mám. Nic moc teda letos Vánoce. Nic, borci, mějte se, čusec, děkuju vám za podporu, opět to video je dlouhý, teďka jsem to stříhal, už tam dám jenom tuhle tu část a je to všechno. Takže pěkný Vánoce, bacha na kosti, kapry a takový věci, čusec, zatím zdarec.